může být samozřejmě kladný. Prohráli jsme s posledním týmem tabulky. Tenhle zápas si myslím, že rozhodoval to, jestli se nahoru podíváme, jestli ještě budeme moc zabojovat to čtvrté místo nebo ne. Takhle budeme muset čekat na zaváhání ostatních týmů, už to nemáme ve svých rukou, takže to je to samozřejmě horší. Ty jsem si říkal, že to vlastně první výhra Budějovic na jaře. Bylo to tím, že jste až moc počítali se třemi body odsud a vidinou těch pohárů? Ne, určitě si nemyslím, že bychom něco podcenili. Viděli jsme, jak to tady je. Viděli jsme, že Budějovice určitě nic nevzdávají, už jsou asi jasným sestupujícím, ale žádný tým nejde na hřiště prohrát, takže viděli jsme moc dobře, co nás čeká. Tušili jsme, že Budějovice budou rád ze zadu. Do utkání si myslím, že jsme nestoupili úplně špatně, bohužel jsme dostali hloupý gol a to utkání nakonec rozhodlo. No. Vlastně jsme neměli jednu pořádnou střelu na bránu.